S poslancem a předsedou ústavně právního výboru sněmovny Jeronýmem Tejcem jsme teď ve spojení. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Vy mluvíte o riziku vyvádění toho vráceného majetku církvím do zahraničí. Co tím přesně myslíte, tím vyváděním? To riziko tady je a je tu na základě toho, že právnické osoby církevní, které získávají a mohou získávat majetek z církevních restitucí, nemusí být ovládány jenom osobami s českým občanstvím, ale mohou to být cizinci ve své většině ze 100% anebo v takové síle, které umožňují, aby v čele statutárních orgánů stáli lidé s občanstvím mimo občanství České republiky. Já si myslím, že to je určité riziko. Ukazuje se to na několika případech, ty určitě nakonec budou diskutovány i v rámci projednávání zákona a myslím, že je správné chtít po církvích nikoli po všech, ale po těch, kteří získávají významný majetek v rámci zákona o církevních restitucích, aby v jejich čele, v čele statutárních orgánů stály osoby s českým občanstvím, protože konec konců ti u nich je také zaručena alespoň určitým způsobem věrnost státu a to, že ten majetek budou využívat ve prospěch. Že vám do toho vstupuju, já pořád ale nechápu, co je to vyvádění. Já si představuju vyvádění, ten pojem vyvádění majetku, že někdo vezme nějaký majetek a vyvede ho do zahraničí, tedy odveze, vyveze, což ku příkladu u pozemků a budov asi příliš možné není. No, samozřejmě ve chvíli, kdy tato osoba získá onen majetek, ať už finanční, anebo majetek ve formě pozemku, může jej zpeněžit, může jej prodat, může převést vlastnické právo k ním, ale především ty prostředky může využít jakkoliv uzná za vhodné, například pro svého partnera v zahraničí. Já jsem přesvědčen, že ve chvíli, kdy budou stát v čele těchto právnických osob občané České republiky, tak to riziko je minimální, byť samozřejmě zůstane právo církve rozhodnout, jak s těmi prostředky naloží, protože se nám nepodařilo jako sociální demokratů zabránit přijetí zákona o církevních restitucích v té podobě, v jaké byl přijat. Ale to riziko ve chvíli, kdy budou ovládány tyto řády cizími státními příslušníky a budou získávat tyto prostředky, tady podle mého názoru jednoznačně je. Není to omezování vlastnického práva přes míru? Vy chcete diktovat tomu, komu ten majetek bude patřit, jak má vypadat jeho statutární orgán. Není to v posledku omezování, řekněme, přílišné omezování vlastnického práva a dispozice s ním? Tak v této věci samozřejmě církve mají zvláštní práva, stejně tak jako vůči starostům, jako osobám, které mohou uzavírat civilní sňatky, vyžadujeme podmínku státního občanství, zatímco u členů zastupitelstva taková podmínka není, tak jsem přesvědčen, že i v této věci je to přiměřené omezení, protože stát nemusel vydat církvi majetek v tom rozsahu, v jakém ho vydal a pokud ho vydává, tak podle mého názoru má právo na to určit si určitá omezení, které nezabraňují dispozici s tím majetkem, ale to, kdo s tím majetkem disponuje ve prospěch občanů státu. Právník. Předpokládám, že jako právník znáte, co je to vlastnická triáda, co všechno tedy patří do plnoprávného vlastnického práva. Tak není to omezování vlastnického práva přes hranu? Já jsem přesvědčen, že církve a náboženské společnosti, které jsou registrované a které obdrží toto majetkové vyrovnání, nelze považovat úplně jako nelze považovat za právnické osoby bez jakéhokoliv omezení. Vždy v minulosti byl majetek církve vnímán jako majetek, který má určitou vazbu na stát, na panovníka nebo na stát jako takový. Byl to svým způsobem veřejnoprávní majetek. Samozřejmě za tu dobu se vyvinula i nejen judikatura, ale především změna zákona, ale já jsem přesvědčen, že tohle omezení není něco, co by mělo zpochybnit vlastnické právo a navíc si myslím, že by jej mohli podpořit také církve v České republice, protože konec konců není určeno a namířeno proti ním. Kterých církví se to má týkat konkrétně?
Týkalo by se to všech právnických osob, které byly zřízeny nebo založeny jako součást registrované církve a náboženské společnosti a které současně získávají jakýkoliv majetek na základě zákona o majetkovém vyrovnání s církvemi. To znamená, ti, kteří žádný majetek nezískávají a mají majetek z minulosti, mají majetek, který získali jiným způsobem, tak se jich žádná omezení by nedotýkala. Pokud by byl získáván majetek na základě zákona a byly by to registrované církve právě podle zákona, který jsem zmínil, tak by se na něm to omezení stáhlo. Ještě jedna věc, kde pro ten návrh chcete získat podporu? Předpokládáte, že pro něco takového by hlasovali třeba poslanci KDU-ČSL, vašeho koaličního partnera? Já jsem přesvědčen, že to není něco, co by bylo proti zdravému rozumu, naopak, a myslím si, že to je věc, na které bychom se mohli shodnout všichni v koalici, včetně KDU-ČSL. Primárně budu jednat v rámci klubu sociální demokracie a samozřejmě i v rámci koalice. Není mým cílem obcházet koaliční strany, já jsem přesvědčen, že pro ten návrh by mohli zvednout ruku. Říká poslanec ČSSD Jeroným Tejc. Děkuji, hezký den. Díky taky, na shledanou.